Vítejte ve světě virtuální reality. Obyčejné konzole jako třeba Sega Mega Drive doprovodíme takovouhle věcičkou. Skládá se ve skutečnosti ze dvou částí. Kouzelné krabičky a kouzelného batůšku. Aura Interactor pracuje tak, že z konzole bere zvukový výstup. Ten umí buď propouštět komplet, anebo ořezávat basy zvlášť a výšky pouštět pryč. A přefiltrovaný zvuk pouští do batůšku a otřásá vaším tělem. Například v rytmu nárazů při automobilových závodech nebo výbuchů. A nebo, když se propustí celé zvukové spektrum, tak s vámi vibruje v rytmu hudby. Odvážný poutník do virtuální reality si navlékne batůžek. Poté nastaví kouzelnou krabičku do režimu hra nebo hudba normální AB, nastaví sílu otřesů a filtr, úroveň, na které začne propouštět Aura Interactor basy. Pro větší názornost přepneme do hudebního režimu. A je cítit, jak se batůžek otřásá jemně v rytmu hudby. Basy jsou cítit mnohem silněji. Přepneme do režimu hra. Hudba prakticky vymizela, zůstaly jenom basy a zvuky. A teď něco více hudebního. Cítit otřesy motoru, při nárazu to přece jenom trochu víc cukne. To je virtuální realita z Aura Interactor. Hleďme na tu techniku trochu zblízka. Samotný batůžek s velkým basovým reproduktorem, spíš takovým subwooferem, ten otřásá vaším tělem. Z něj vede jediný drát sem do výstupu z kouzelné krabičky. Do kouzelné krabičky jde samozřejmě napájení ze zdroje.
Tady máme zdroj zvuku, který jde z konzole, přepínání hra nebo hudba a druhý přepínač přepíná režim normální A a B. Režimy A a B určují, jakým způsobem bude reagovat na otřesy. Jo, pak tady máme, kromě kontrolek, ta dvě točítka. Filtr nastavuje úroveň filtru a power, to je ta síla, kterou to vámi potom otřásá. Síla výstupu. Samotné připojení ke konzoli je takovýmhle poměrně zvláštním konektorem. Samozřejmě můžete se píchnout do zvukového výstupu třeba hi-fi věže a nechat sebou otřásat hudbou. Ale tady máme průchozí konektor pro zvuk a video na Sega Mega Drive 2. Zapojíte jeden konec do konzole, vyvedete si bokem zvuk, druhý konec připojíte normálně k monitoru. A tady máme ještě jeden konektor